Shamto. Tenhle pozdrav nemám rád. Je dobrý? Že to hraješ asi pravděpodobně na repráčky. A já slyším. Já vím, no. Já se mu sluchátka ještě budu chtít porazit. Tak jako pohoda. Zatím si to nechám až na Vánoce. Mám od bandůrek mastný ALSD. Kde jsi to byl? Byl dole, že jo? Kokos, já jsem chtěl vzdruštit. Hovno, ale dá hovno. Kde jsi byl? Přijdej se. Jako kdy? Teďko. No, podleze. A co bys tam dělal, ty vole? Našel jsem pod 1K a jdu nahoru. To může být pravda, no. To je pravda. Jak to můžeš vědět? Na podlahu si nešel, to bych tě tu potkal. Ty ve, ty si tím vyvíříš s tou podlahou, když se dále věci, ty ve. Ty ve. Na to se podívá. Ne, respni se. Už jsem resplay, ne. Teď bude kvůli šárna, že? Cože? Že proběhne kvůli šárna. No to já nevím, ale já tě chci hlavně udělat, že jo? Ty sedíš v tom mezipatře v lednici, že jo? To je pes. Ty vole, jak to víte? Jak to víte? To víte. To jsi nečekal, co? Tak jako čekal jsem, že tam budeš, akorát jsem prostě nebyl dost rychlej. Já to
vole, nebo jinýho hrdíčku. Teď by mě jako oficiálně zajímalo, co se děje, vole. Nemáš tušení? Nebo aspoň tušíš? Nemám. Takže ležíš za rohem, vole, to je úplně jasný. Ty vole! Jsem to přesně úplně věděl, protože jsem slyšel svoje nohy u tebe v repráka. A já to tam nebyl, já lesnu se si... Tohle to, vole, je prostě na cihu do okna, ti říkám. Jestli vyhraješ třeba Vánoce kvůli takovýhle sračce, jako zabění na žebříku, jak ti říkám, že po tom oknu přijdeš. Ty vole, on tam leží. Já vím, viděl jsem tento hajlování dozadu. Co to je, že jako by zase se do tebe nejde trefit? Ze začátku to šlo? Na to přišel. Ta místnost není se tak velká, abych nevěděl, co děláš. Ty vole! Jsem musel čumět úplně do k zády k tobě, ne? Jasně, no. Tak já jsem les normálně v lednici zezadu, tak mi bouchl granát někde tam, tak jsem skočil dovnitř a skočil jsem dolů, když tam fakt byl, že? Takže náhodička, ne? Si říkal, že nemíří ani to bude pohodička, tak jsem si dal záležet. Votočka pekal.
jsme si vyměnili granáty. Kde se? Ty vole, střílíš těsně vedle mě, vole, píči. Tak to už teď vím, že to není pravda, že? Nikdy neříkáš pravdu, že to je easy peasy. No. Otázka, kam si vidět? Kam si vidět? No, třeba je to jako pinta, no, ale... Ty tam nejseš taky, takže... No, to ne. Chci použít jednu otřepanou hlášku, viď? Protože my jsme oba dva problémy udělali. Já jsem přesně věděl, že přestal mluvit, vole, už nevidím, člověk. Nejlepší bylo, že já jsem tam tak nevěděl. Jak jsi po mě vystřelil, tak já jsem skočil do té šachty po žebříku dolů a ty jsi střílel ještě asi pětkrát a já už tu dávno nebyl, že? No ty vole, skáčko, nevím, A ty jsi šel teda na pec? No. No kam. Živej kačka. Ty vole, jak můžeš vidět přes nějakou prstatou říct? To je docela zajímavé. Nejdi pistolí doleva. Jo, dobrý, jsi to? Přesně tak. Mě zajímalo, odkud jsi mě viděl. No, to byla mrtvola. Tak, ty vole, teď si jdeme. To bude jedna báseň. Ty čura. No to bylo úplně boží, ty vole. Já jsem prostě nevěděl, kde seš, ale věděl jsem, že už míříš. To vemu z podlahy radši, jo. To je jistější, jo. Jít na to od podlahy, jo. Humo. To známe, jo. A kde jsi, jako? V hrnečku. Cože, když jsem tě trefil do hlavy, tohle hra neplatí. Já ti opravdu sejmu do hlavy. Teď taky. Teď jo, no. Ale ne i předtím, vole, mě se totiž nějak hrát, když to zběrká, vole. Když ta kůlka tam pak nedoletí, vole. To napíšu Intelu, ty vole. Spíš v Imperku, ne? I proplatí Vánoce, ty. Ty 300. Ty vole, ty... Ale bez prdele se pojí na killcam. Mířil jsem centimetr vedle tvý hlavy. Tak jdi do prdele. A takhle to funguje vždycky ta hra. No o tom to je. Musíš střílet vedle. Časy na lednici nebo do kráčka? Dolů. To jsem ti na výběr nedal, vole. Co
to nějak pomůže, jak tě slyším. Dobře, to mi pomůže. Ty vole, to bylo strašný, já jsem nemohl ani hnout vyšší. Jsi byl zpomalený, co? Pistolkou na mě, jo. No ne, mě se to nějak laguje, vole. Teď jsem tě taky trefil, tam to nic nestalo. Já nevím, co si o tom mám myslet. Že to je kot. No teď jsem tě taky trefil do prdele, kurva, tak jak, co to je jako? Je, hele. No, teď jsem tě taky trefil, jako nedělám si prdel, opravdu jsem na tebe zamířil, trefil. No, teď ne. Teď rozhodně ne. A teď jsem zase v takovém tom stresu, kde začnu dělat hrozný chyby. A můžeš mi klidně odskočit o 30. Jsem mimo rytmus. Jsem mimo Indiavič. Jsem myslel, že bude baš. Baš jo. Asi jo, vole, asi jo. Cože, jsem přiletěl granátem. Jsi to hodil nějak dobře. Teď se ještě rozjedu, abych s tím kolečkem něco udělal. A nebo tě pošlu do prdele. No. Teď jsem tě třeba trefil přes zeď. Úplně na férovku přes zeď. Úplně jako nepochopíš. Vypadá, že by si byl gumovka. Ty, debil. Já mířím ty vole úplně 3 cm vole vedle. Vole. A on už běží po poličce asi, jo? Vole, asi jo. Ne. No tak to jsem dobil. Já tě viděl na tý poličce, ty jsi se nějak vracel jako pryč odsud. Ping. Jsem se vracel. Ty. Hup. No jo. Znám kapanku. Ale všichni říkali, že DS je levej. Asi jo. No vole, asi jo. No jo, ty vole. Odkud to bylo? Jo, ze zdola! Střílet dozad. Výborná urážka. Tak to, to mi byli šprděl. Axis win. Si tady žeru jogurtíček, vole? A poseru kvůli tomu koda.
Víš, že to jednu chvíli bylo o 12? No, snad i o víc. To by bylo hodně o hudu. Už teď povedeš. Asi o 9, takže dohromady. Já musím to vyhrát o 9, no. Ale když ji předvedu nasazení, jako předtím, no tak to nebude problém. No tak to nebude problém vůbec žádný. No jo. Ty jsi jako nechcípil. Jdi do prdele. Mě spíš fascinuje jedna věc. Já už tam nejsem, je v pohodě. No to jsem si všiml, když jsem hodil granát úplně přesně na lednici, ty vole. Jdi do prdele. Už mi došlo náboje. Kecám. Kecám. Jdi do hizu. Ty kokote. No. Tak tohle bylo strašný. To nebylo vůbec normální. Bylo to střílet 3 zásobníky, abych je jednou trefil. Tyba. Já už tam vůbec nejsem. To jsem si všiml, když jsem tam chtěl králu. A že tam přistál, vole? Přistál, ale před tou kostkou. Já si lehnul za kostku. Takhle to dělá. Takhle se to dělá. Ona to koupila za mě, vole. No na to se podívej, no. Na radši se dívat nebudu. Podívej na tohle. FF? Ty vole! Ty vole, viděl jsi Killcam? Ne. Já jsem se respnul na lednici, vůbec jsem nevěděl, kde seš. Předpokládal jsem, že ještě budeš na cestě někde dolů, jako pod tu poličku. A ještě jak jsem asi s 10 vteřinovým předčasem řekl. Ty pičo. Jak jsem řekl. A podívej si, co se stane teď, vole. A jak si vypouš, to bylo super. To bylo super. Jsi socka. A spíš to, jak jsem tě teď trefil ve vzduchu a neumřel, si to nebylo super. Asi jo. To mě docela i zasralo, člověče. No to se stává, vole. No jo, no. Mně se občas stane taková věc, no. Že tě jako třeba slyším. A nic, viď. Nic z toho. Chtěl bys do lednice, jo? No já tam mám braníka, ty vole. Ty vole, já nemůžu vlejdat, musím schovat. To je dement. Co je? Chodil, jsme měli 2 roky jako za spolužáka, to je úplně jako zmatrný, no, ty vole, který byl hrozně chytrý, ale ty vole, prostě zaspával, vole, nedával nikde pozor nic, vole. On měl přistá narozeniny. Včera? Měl 3 měsíce. Tři měsíce ho nikdo neviděl, my mu fakt kámoš jako spolužák mu včera napsal. Čus Milane, všechno nejlepší k narozeninám. A on mu odepsal dík tobě taky. Teraz dobrý, no. A jednou jsme byli na přednášce, vole, sedla si tam nějaká cizí holka. Hej, hej, kolik je hodin? Ne, kolik je? A on. Co? 22 a tobě? 22 a tobě. Kurva, já to vůbec nešelstřením nestalo. A jo, občas jo, ale teď ne. No. Jsem si tu Enfieldku moc neužil, ty vole. Tak jsem teda čekal, že pro ní půjdeš. No já jsem nevím, ale
Dík. Do holuby. Tady má někdo granát. Sypej. Jdi do pete, jo. Mám jich ještě, no. Ty vole, ty kokotík. Ty vole. Ukrok doleva a pás go doprava. Doprava je to vypadá. Ty jsi někde za mnou určitě, že jo? Celou dobu se za tebou plížím. Já bych se ani nedivil, já se teď bojím otočit. Ty vole, a zase jsem s tou Enfieldkou teda ale moc nestřílel. To je což debil, ty už vůbec nestřílíš na slepo, ty vole. No, to je ono. No, já jsem zrovna přebíjel. No, no, to tě seru. Jsme hráli přebíjenou. Jsi podle mě v mrtvole, vole. A v který? No on se vytahoval si kolík, ty vole. Jsem jako nepochopil. Ty vole, co je? No do pece, ne? Ty vole, já jdu taky. Ale blbě. Asi jo. Vole, asi jo. Mám Enfield. Tak jo, máš dlouho. Tak minutku, možná. Já bych řekl, ještě tak 3 vteřiny. Tě teď budu hrozně zabíjet, že? No to nebudeš. No to si já tím. Tě totiž sejmu a půjdu si plní. A možná vemu i Mosina. Čau. Ty vole, on mě fakt zabil. A mám Enfieldku. Jo? Nemáš. Já jsem ji nechal na víně. No, ona šla si bez spoda. Tak to seš sráč, to seš sráč. Ještě jsem se koukal, jestli leží na krabici. No, neleží. Ani jsem nemusel skákat, to mě potěšilo. Kde je ta Enfieldka, vole? Tady fakt není. Říkám, že vole, šla jsem dát do spoda, vole. Tak to jsem čekal, že leš. No jo, Enfieldka zrada. Jo, jo. Hej, tady leží taky jen chvíľka, no jo, ty vole. To je super. Kde jsi? To jsem ani nečekal, ty vole, že se to valí tady takhle všude. Tady jsem byl. Tady byl. No! To vůbec nechápu. Na to jsem se nemohl ani podívat, to by bylo... Já jsem normálně mířil do pece, že tam hodím granát, že jsem určitě tam. Vylezu ven, držím ho v ruce. A on je na zemi, vole. Držím ho v ruce a on je na zemi, vole. Tak jsem rychle ty vole změnil jako úplně bez zoomu, směr. Pic, vole, on tam není. Hej, to bude sranda. Co je? To byla sranda. Jo, kamaráde. Na to se napěš. Radši. To už není sranda, vím ti. Teda ty jsi to promeškal, kamaráde. To víš, no.
Ty vole. Jo, ty jdeš pecí vlastně, to nesmím být debil, vole. Nesmím být debil, vole. Dobrý, co? Mě je to uprdela. Já tě zabiju, zase z granátu. Rád házím a vím, že to... A holkem se to líbí. Jo! Teď jsi na to už určitě vykašlal a šel si dolů, ale po jiném žebříku. No jo, je to tak. Ty jo, tu není, vole, to je píča. No tak aspoň, že si čteme hru, to je super. Čteme hru? Co to jako znamená? No, že třeba ty teďko jsi taky na žebříku, že jsi tam vrátil do toho. Báš? Tak trestní střílení, vole. Když řekneš slovo báš a soupeř tě zabije, tak prostě... Minus 66 bodů. No jo. Tak teď jsem teda minul. Teď dáte vko hned, jo. Nás nahrabum. A zase dá Fko. Jsem se to do konce té sezóny docela naučil s těma nadama, ne? To jo, ale kde seš? Je, ty vole, takhle on úplně měnil. Ty jsi úplně měnil pozici. Ne, já do toho hráku debil. To rozhodně. Ono to přináší úspěch, víš. Jakdy? No. Třeba takhle se znáš, jako debil. A jako debil? A jdeš prostě dál. A třeba to i otočí. Občas se to možná povede, no. No třeba to jako... Ty vole, ono to nezabilo, no tak to mě sereš. Ne. To mě teda sereš. Ale teď už se musím schovat, protože... Jako nemusím teď z jednoho místa, že jo? Tady se moc naučíš. Hádej, co se stane. Letí granát. Ne. Letěl, něco lepšího. Letěl, to víš, Ty skončíš, ty vole, jako... Jako laníč. Jako šunkový laníček. A nic. Výborně. Hej, tam jako ten, to zaškrtnutí eliminace ozvěn jako pomohlo, ale stiší to hrozně hlas. Nevidím v tom žádnou velkou změnu. Já, vole. No já. No já.
Já myslel, že jsi se nějak jako otočil hlavně proti sobě, jako. No. To nejde. Bacha, letí sem granát. Ty vole. Jo. Krývej, takhle se. Žádný. No tak tohle to teda to. To bude dávat F-ko hned, vole. No se těž, že budu, vole. Tak když bubá guláš, ty vole. Šel jsi dolů, že jo? No tak poléz. Nešel zrovna. Zrovna ne. Bych jí to řekl, kdybych šel. Protože kdybych tam šel, tak se přijdeš podívat. No to žádnej nerest nepůjde, ty vole, tady jsou zrezlý hrníčky. Ty vole? 17.15. Mm-hmm. Tak já zapíšu skore zatím. Hop. Hop, sa hej, sa. 39.42, no tak na to, že jsem už začátku nějak přihával, než to, to tak je to jenom o 3. Už jsem mi chytnul, ty vole. Od nerezu. On tě zabil už? Hmm. Je to těžká, je to těžká kempa. Já ho zabiju, čum. Deká. Ne, on je dole, vole, dole. Hovno dole. Ty vole, to píče. No jo, teď ho zrespíme, vole. Dole. Nahoře. Dole. Nemám náboje. Za chvíli odejde, vole. Nevadí, já se pohlídám. Já no, hlavně se. Nepohlídám. Taky nemám náboje. A kde? Tak hlídám, jde po žebříku nahoru, hlídám 1K se skok, hlídej 2K se skok. A já ho radši sundám. No, nevíš. Došly mi náboje. Mě ne. A teď mě killne asi. Ne, je ve 2K někde, no. Jdu pro něj osobně. Dobrý. Tak ne, no dobrý, teď jsme to poslali. Teď jsem na druhé straně já a ty na druhé. Takže se bude respovat úplně no, lednic. Random. Možná i v pekáči. On se ještě nerespnul. On si to jako rozmýšlí. Jako čurák. Už se respnul. Jestli on je neres, tak já jsem titan. Tak já ho pozdravím. No jo. Tak se můžu vrátit ke svý hře pěkně. 2,5 minutky. Takže já si zapíšu 17.15. Jsme skončili no. No, takže 27.17 pro Alice. No a pak to od toho odečtu. Ty 2 minuty, vole. To ještě, to ještě. Šup. Ty vole, já ještě jdu granátu. Víc. No tak. Ty vole, ne. Počkej, voláme vedoucí. Jo, aha. Ano, Zuzko, povídej. Mhm. Jo, klidně. Mhm. Jo. Tak jdu zítra do práce, vole. Čupr. A v pátek nejdu. Dokdy máš ty vůbec školu, vole? Co? Dokdy máte školu? Do 23? Zítra jdu na posled. Zítra jdu na posled. No je. Yeah. Jdu na posled, vole. Zabije mě na rohem, ty.
Já teda jako nemusím jít zítra, ale já nevěřím tomu, co říká ta profesorka. Měla to BFF, vole? Ono. Ty vole, granát. Ty vole, slow motion, těžký. Ty vole, já ti říkám, já v těch granátech už jsem lepší, vole. Si dávej bacha, vole, už. No to byl náskok, ty vole. No ty vole, no zoomem jsem tě trefil pěkně, výborně. To se nepočítá, chlapče. To se nepočítá. Ne, no to ne, no. No to ne, no. Kova 12, vole. Vyhrál jsem 3-1 tohle minikolo, že jo. 3-1? Takže to bylo 27-17 a teď 3-18. No jo. Takže to znamená, že je to po třech kolech 30-42.